We're still here at the scene of this terrible disaster, caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1 and 2. 4 roky čekání jsou u konce. Doslova za pár dní se budou moci hráči konečně pustit do druhé části rozmáchlého remakeu Final Fantasy VII, jednoho z nejoceňovanějších dílů celé série. Už jenom fakt, že si remake vyžádá 3 plnohodnotné hry a zabere vývojářům ze Square Enix pravděpodobně více než 10 let práce, je důkaz, že se v prostoru série Final Fantasy rodí něco neobyčejného. Bez ohledu na to, že s kostrou příběhu jsou hráči původního titulu z roku 1997 obeznámeni a nad rámec moderní grafiky či úprav v soubojovém systému čekají zejména na nově zamíchanou zápletku a vyústění důležitých momentů. I proto je ale tak přitažlivé remake hrát a lidé ze Square Enix i napodruhé potvrdili, že touhle velkolepou předělávkou jsou schopni bez kompromisů zasáhnout jakéhokoliv hráče. Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. První část remakeu Final Fantasy VII z roku 2020 skončila opuštěním Midgaru s tím, že verze Intergrade ještě rozšířila závěrečnou scénu o příjezd do vesnice Calm a sekvenci, v níž Zack zachraňuje Aerith. Dává proto smysl, že druhá část s podtitulem Rebirth navazuje tak těsně, jak to jen jde a dává jasně nasrozuměnou, že bez znalosti prvního dílu byste se do hraní pouštět neměli. Nevidím to samozřejmě jako žádnou překážku, vývojáři ostatně ani nenaznačovali nic jiného, ale pokud je to už nějaký čas, kdy jste první část dohráli, je rozhodně na místě některé body si připomenout. Za tímto účelem se přímo v menu hry nachází možnost zrekapitulovat si uplynulé události prostřednictvím pěkně stříženého videa. S přihlédnutím k tomu, jak velké Final Fantasy VII je, jsem však i já na některých místech odbíhal k Wikipedii a YouTube, abych si některé části osvěžil. Jinak řečeno, vývojáři berou původní námět a foukají do něj jako do plážového míče se snahou nahustit ho až téměř k prasknutí. Všechno i v Rebirth má spoustu prostoru a když chcete, můžete příběhové části nasávat opravdu plnými doušky. Vše se samozřejmě točí kolem ústřední čtveřice ve složení Cloud, Tifa, Aerith a Barrett. Pobíhat s vámi ale bude i Nanaki, alias Red 13, a v různých fázích příběhu dojde také na, řekněme, různá překvapení. Tady se už přirozeně pouštím na velmi tenký led a ačkoliv chápu dychtivost některých z vás, o příběhových zvratech, dalších hratelných postavách nebo nejrůznějších pomrknutí příliš mluvit nechci. Mohu ale potvrdit, že ne vždycky budete sledovat osudy hlavní skupiny. Ne vždycky se věci budou dít tak, jak si myslíte, že se dějí. A vývojáři rozhodně nešetří matoucí mlhou a nejasnými chvílemi, kdy budete spolu s Cloudem váhat, zda sledujete realitu nebo nějakou představu. Protože v původním Final Fantasy VII takové momenty jsou, promítají se přirozeně i do Rebirth a v kombinaci s moderní filmařinou a detailní grafikou vypadají opravdu skvěle. Cutscén, dialogů a momentů, kdy jenom s ovladačem v ruce sledujete, co se děje na obrazovce, je úctyhodné množství. Vývojáři ale velmi obratně zachází s kamerou, nechávají postavy odříkávat skutku smysluplné dialogy a prostoru pro nudu nebo nutkání něco přeskakovat jsem nenašel mnoho. Ano, v některých vypjatých situacích se dlouhé, nehratelné sekvence zdají možná až příliš dlouhé. Jde ale jenom o momenty, kdy víte, že se někde jinde, možná i v jiném čase, odehrává jiná důležitá akce a už chcete vědět, co se bude dít dál nebo jak dopadla. Za filmovou přitažlivost vděčí Final Fantasy VII Rebirth skvěle napsaným postavám. S tím, že remake přinesl dubbing a ještě tak prohloubil možnost naplno se z hrdiny zžít, jde o báječnou, bohatou a stále dostatečně svěží podívanou. Nově také mnohem více záleží na tom, jaký vztah si z pozice Clouda s ostatními vypěstujete skrze nejrůznější interakce. Některé jsou volitelné a máte možnost ovlivnit dopad svých slov nebo činů. Jiné se dějí automaticky během příběhových misí podle toho, kdo s vámi zrovna daný úkol podle scénáře plní. Příjemné je, že hra vás do ničeho příliš nenutí, ale spíše příjemně motivuje a naznačuje, že pokud budete vztahy pěstovat, můžete se skrze ně dostat nejenom povětšinou veselým dialogům, ale také funkční spolupráci během soubojů. K těm až za chvilku. Rebirth se nicméně snaží velmi přirozeně spojovat dění mimo akci s tím, kdy se musíte někomu postavit a nad rámec nejrůznějších hlášek během boje vás nechává ve dvojici s některou z dalších postav provádět opravdu silné a mnohdy rozhodující útoky. Ne všechno je ale tak veselé, jak se v porovnání s místy velmi ponurou první částí může zdát. Na pozadí se stále odvíjí těžký příběh o Sephirothovi, Shinře, nebo jenom o tom, že po Cloudově skupině stále někdo jde, což ještě prohlubuje stav hlavního hrdiny, jeho vidiny a před všemi skrývaná bolest. Final Fantasy VII Rebirth tak dokáže být v mnoha případech velmi vážnou hrou a není vůbec těžké jí to uvěřit. Naopak, i přes množství bláznivých momentů a vtípků velmi ovlivněných přístupem japonských vývojářů, překládá druhá část remakeu chvíle, při kterých se vám bude hrůzou, dojetím či smutkem tajit dech. Opět, nechci a nebudu prozrazovat příliš, jenom chci těm, kdo mají ze zdlouhavě a komplexně vyprávěného příběhu trochu strach, že se opravdu není čeho bát. Všechny důležité momenty jsou zpracovány s obrovským respektem k původní hře a i tak dokážou přinášet nová, překvapivá vyústění, nad kterými budeme muset společně přemýšlet až do vydání závěrečné části.
Naznačím jenom, že osudy Aerith nebo Zeka patří k tomu nejzamotanějšímu, co Rebirth předkládá a jistí si zřejmě nebudete ani po skončení hry. Protože se ale jedná o prostřední díl, nevnímám to jako nedostatek, ale naopak jako vcelku vítaný cliffhanger pro závěrečnou část. Co je rovněž z mého pohledu lepší na Rebirth v porovnání s prvním remakem, je zpracování světa. Je to možná trochu neférové srovnání, protože vývojáři šli po původním příběhu, ale prostřední část Final Fantasy VII přináší asi nejvíce ikonických míst a momentů, kterých se samozřejmě dočkáte. Už jenom odchod z Kalmu a první návštěva Grasslands ve vás musí vyvolat úsměv, ať už předlohu remakeu znáte či nikoliv. Čokobové, bažiny, doly, Junon, loď, Costa del Sol, Mount Coral, tohle všechno střídá smutné sektory Midgaru a nabízí tolik potřebnou pestrost. Rebirth tak skutečně působí jako pytlík lahodných bonbónů, které vám všechny chutnají přibližně stejně a možná proto se jich nemůžete nabažit. I díky tomu na mě Rebirth působí ještě o chlup lépe nežli sekvence z remakeu a je to patrně jeden z nejdůležitějších bodů, který obě části předělávky odlišuje. Tohle a pak snaha vývojářů reagovat na kritiku první části, která se týkala nepříliš smysluplné náplně vedlejších misí či úkolů. V tomhle ohledu se Rebirth skutečně posouvá na další úroveň a zůstat v jednotlivých regionech, užít si úkoly od dobře napsaných postav, pomáhat jim a pomáhat tím vlastně i sobě, je plnohodnotnou součástí celého zážitku. K úkolům se navíc můžete téměř kdykoliv vracet díky fast travelu, přerušovat tok hlavní dějové linky, vylepšovat vlastní vybavení, hledat nové materie nebo se prostě jenom odreagovávat u množství miniher, které Rebirth přináší. Z druhé strany se ale tímhle vůbec nemusíte zabývat a klidně jít jenom po příběhu. Díky třem úrovním obtížnosti a vcelku přirozeným postupným příbytkem různých vylepšení materií i peněz jsem nepocítil nutnost nikde grindovat nebo se zdržovat, když jsem prostě nechtěl. I za tohle zasluhují vývojáři pochválit. Bohužel ale nemůžu Rebirth hodnotit jenom pozitivně, zvlášť v kontrastu s tím, jak před chvilkou popsané věci fungují a jak skvěle jsou zpracované. Asi největší problém mám paradoxně se soubojovým systémem, který je funkční, nabízí přesně tolik možností, abyste mohli ukočírovat i ostatní členy party, ale i kvůli tomu trpí na určitou nepřehlednost a opravdu silnou nutnost mikromanagementu téměř všech činností. Kamera v soubojích je už z povahy střetů s velkými nepřáteli a mnohdy ve velmi úzkých koridorech či arenách plných předmětů hodně divoká. Protože hra nešetří efekty, mnohdy ani nic moc nevidíte. A opravdu velmi často se mi stávalo, že vůbec nesleduji boj, ale pouze rychlé menu vlevo a vpravo pro spouštění útoků či dalších schopností. Problém jsem měl často i s létajícími nepřáteli, které postavy bez útoku na dálku samozřejmě nemohou aktivně napadat. Určitě lze namítnout, že vhodnou volbu materií, co by upgradeů zbraní, případně získanou synergii s ostatními postavami, lze i například s Cloudem, a to i díky jeho základnímu útoku, útočit na dálku a do vzduchu. Ale není to úplně přirozené, takže takové souboje jsem často odehrál s jinými postavami, pokud to šlo. Naproti tomu souboje s bossy, kdy proti vám stojí jenom jeden jasně definovaný protivník, jsou pro změnu vizuálně fantastické a užijete si je v podstatě v jakékoliv části hry. V kombinaci s tradičně skvělou hudbou, tak jsou tím skutečným vyvrcholením vaší akční snahy a s dobře nastavenou obtížností budou tak akorát těžké, abyste z vítězství pořád měli skvělý pocit. Druhou věcí, která mě trápila skoro celou dobu, je vlastní výkon hry na PlayStation 5. Tohle téma se hodně řešilo už v případě demoverze, kdy se režim výkonu, slibující 60 FPS, velmi drasticky podepsal na kvalitě obrazu a množství detailů. Natolik, že vývojáři přispěchali ještě před vydáním recenze s updatem, který grafiku trochu vylepšuje, zejména ve smyslu její ostrosti. Pořád je jasně viditelné, že hrajete v mnohem nižším rozlišení nežli v režimu kvality, ale objekty už nejsou tak rozmazané. Z druhé strany jsou patrnější, kostrbatější nebo ne tak přirozené, zostřené hrany objektů. Musím ale potvrdit, že po chvíli hraní ve 30 fps na mnohem pohlednější režim kvality jsem si vlastně docela zvykl a nepocitoval jsem žádné problémy v hratelnosti spojené s tím, že bych měl obraz jenom ve 30 fps a přišel mi pomalý. Pořád to ale má k ideálu daleko a zrovna tenhle kompromis jsem upřímně dělat příliš nechtěl. Vizuálních, ale třeba i haptických věmů má nicméně člověk tolik, že to lze s přimhouřením oka ignorovat a třeba jenom doufat, že nějaká budoucí v uvozovkách Intergrade verze pro PCčko nebo třeba výkonnější PlayStation na tom bude lépe. Je vlastně docela složité mluvit o hře, na kterou čeká tolik lidí a vy ty nejlepší věci nemůžete nebo prostě jenom nechcete prozradit nebo možná ani naznačit. I přes některé nedostatky ale musím potvrdit, že Rebirth je fantastická jízda. Troufám si tvrdit, že i pro hráče, kteří žádné Final Fantasy nikdy nehráli a začali právě první částí remakeu sedmičky. Kromě příběhu, mnoha postav, úsměvných scén a také vypjatých momentů, se totiž ve hře skrývají i uspokojivé prvky RPG, ať už se jedná o popisovaný vztah s postavami, rozvíjení schopností celé party na vlastních stromech schopností či akcí v rámci nového systému, vylepšování zbraní nebo třeba vyrábění předmětů. Výváři rovněž nekladou hráčům pod nohy překážky v podobě nemožnosti měnit si build, takže pokud se vám něco na ploše přibližně 45 hodin, kdy dohrajete příběh, omrzí, můžete všechno rychle přeskládat, nahodit znovu a zkusit to trochu jinak.
I tohle je příklad, že vývojáři rozhodně ví, koho oslovují a co mají hráči Final Fantasy či japonských RPGček obecně rádi. Mnohá vylepšení oproti remakeu pak dělají z Rebirth přirozenou cestou další evoluční krok a připravují všechno k dramatickému finále. Projít nakonec druhé části je však vyslovená radost a už dlouho jsem nepocítil tak nutkavou chuť vracet se a vyzobávat věci, které jsem v průběhu zběsilé jízdy k závěrečným a složitým okamžikům trochu pomíjel. V tomhle Rebirth dokazuje, že se celý remake ještě má kam posouvat a že skutečně nejde jenom o servis pro pravověrné fanoušky. Tohle je zkrátka plnohodnotný, komplexní titul, který si milovníci her na hrdiny nesmí nechat ujít.